tomto videu sa pozrieme na zaujímavosti zo sveta bojových športov. Sú tu témy ako Mavar a jeho prepustenie na slobodu, Pereira a jeho nová priateľka, Nela Slováková s Ruchym vo výmene manželiek a mnoho ďalšieho, takže sleduj až do konca. Radek Roušal spolu s jeho priateľkou Nelou si vyskúšali reality show Výmena manželiek. Nové diely sa začnú vysielať 7. januára, takže sa máme na čo tešiť. Nové odvážné maminky opustí svou komfortní zónu, Na to nejsem vůbec zvyklá. aby poznali jinou domácnost, Takových bot k čemu? rodinné hodnoty Já si budu žít úplně jiný život, než žiju doma. a zcela odlišný přístup k životu. To je hrozný ticho takhle po ránu. Výměna manželek. Premiérové díly od 7. ledna na Nově. Legendárny Alex Pereira si našiel novú priateľku. Je ňou zápasníčka UFC Tracy Cortez, ktorá už v minulosti mala vzťah s hviezdou UFC Brianom Ortegom. Tadeáš Rúžička, známy pod prezývkou Mavar, by mal byť už čoskoro na slobode. Hovorí sa o tom, že približne za 2 mesiace bude prepustený z väzenia. My dúfame, že sa vráti k športu a ukáže divákom opäť jeho svetové výkony v postoji. Boxer Anthony Joshua mal vážnu autonehodu v Nigérii, pri ktorej tragicky umreli 2 z jeho blízkych priateľov. Vodiča v Nigérii obvinili a pred súd sa postaví 20. januára. Jednooký pirát Shara Bullet sa v grapplingovom zápase stretol s Armanom Carukianom. Tento prekvapivý zápas nikto predčasne neukončil a výsledkom bola remíza. Вот чисто по движению, конечно, вижу прямо база борца вольного стиля. И Арман Какой прием! Это невероятно просто, друзья, вы не представляете. Carlos Prates a bývalý šampión strednej váhy Jack Della Maddalena chcú obaja spoločný zápas, ktorý by mal byť na 5 kôl. Ak sa tento zápas uskutoční, tak víťaza by to mohlo instante posunúť k zápasu o titul. A rima cortante, navalha na língua, som pesadão que no peito se finca, trecho sombrio, silêncio que ruge. Posledné dni internetom kolujú správy o tom, že Václav Sivák dostal facky na evente Fight Night Challenge. Na tomto YouTube kanáli nájdeš vyjadrenia Rytmusa, Vlasta Čepa a aj samotného Vaška. Takže ak ťa táto téma zaujala, určite si pozri tieto vyjadrenia. To moc dobře víš, zavolali na mě Matuše, zavolali na mě Čepa, přišlo tam 6 lidí a já jsem dostal facky jak Dyliňák. No. A potom na svaně održeli a potom ještě mě chtěli vzít zase zpátky dovnitř. Jakože dali jsme si ti facky a tady si půjdeš sednout. Tohle se mnou chtěli udělat. Willy Cao spoločne s ďalšími v jeho podcaste reagujú na zápas Spicy Páju. Nikto Páju nezhadzuje, ale práve naopak oceňujú jeho nastavenie, promo a tak ďalej. Že z obyčejného kluka, prostě neznámýho, z ničeho nic, takovým převratem, kámo, se nikam může dostat. Že prostě on, kámo, jsem se, kámo, přihlásil, vyhrál, kámo. Tady začal, kámo, něco vybudoval, prostě ta motivace pro ty lidi, pro ty fitness jako ten člověk je něčím, je něčím hodně specifický v pozitivním slova smyslu, protože teď si škrtíme jenom to MMA, ale vyhrál Survivora není sakra jednoduchý. Ten kluk prostě v sobě má něco navíc, což dokáže, a já bych byl strašně rád, kdyby to přetavili v těch bojových sportech, aby se prostě postavil proti rovnocennému soupeři k němu a tam fakt ukázal, jako co v něm jako je. Ale bylo to dobře postavený. Teďka Andrés, vypromovaný zápasník, prostě sympatiák, skvělý, zná ho teďka daleko víc lidí, přitáhl to desítky tisíc nových fanoušků Oktagonu, takže ze strany firmy taky dobrý, ze strany Páji ten ukázal srdce, ukázal, že tu přípravu nevzdal, ukázal, že fakt má v sobě něco navíc i té fighterské scéně, takže taky dobrý a marketingově prostě ten zápas vydělal prachy, natáhl sledovanost. Dopadlo to úplně nejlíp, jak mohlo. Tohle to byla výhra. Ten zápas byl výhra, vole. Český boxer Lukáš Dekíš sa posunul v svetovom rebríčku na miesto s číslom 29. Predbehol tak legendárneho Manny Pacquiao a šlape na päty špičkovým boxerom, ako je napríklad Ryan Garcia. Je to obrovský úspech a my mu držíme palce v jeho boxerskej kariére. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ma podporiť odberom, lajkom, prípadne komentárom a zdieľaním. Ďakujem za podporu.